Dějiny válečnictví, největší bitvy historie. Část 29. V druhé části jsem povídal o jednom z největších vojvůdců v Evropě koncem středověku a začátkem novověku o Evženu Savojském. Poměrně podrobně jsem o něm povídal proto, že o jeho působení mezi naší veřejností příliš informací není a domnívám se, že nespravedlivě. Minulou část jsem zakončil líčením bitvy u Hechštetu, ale nedokončil. Času se již jaksi nedostávalo. A tak se nyní k této bitvě vrátím a dopovídám její konce a následky. Po zajetí francouzského maršála Talára se prakticky odpor francouzských jednotek ve středu bitevní linie zhroutil. Nejenom proto, že maršál Talár špatně odhal situaci před bitvou, a zvolil pochybnou strategii, ale především proto, že jakmile stále ještě se tvrdě bránící francouzské jednotky viděli zajetí svého vrchního velitele, rázem u nich opadla bojechtivost a dílem začali vojáci z bitvy utíkat a dílem se vzdávali nepříteli, jen aby si zachránili život. Jenomže na křídlech bojové linie se tvrdě válčilo dál. Malborou přesunul své síly na sever a napadl levé křídlo francouzů, kde zatím Maximilián II. Emanuel spolu se svým polním velitelem Maršálem Marsénem tvrdě zatápěli oslabenému Evženu Savojskému. Dokonce zde v této části bojiště hrozilo, že se oslabený Evžen Savojský náporu nemusí ubránit, takže posily od Marlborova přišly na poslední chvíli. O katastrofě, která postihla zbytek armády, byli oba vojevůci informováni se zbožděním a jen částečně. Nakonec se podařilo probít se k ním poslovy o zničených jednotek ve středu bojové linie a dozvěděli se celou krutou pravdu. A jelikož, na rozdíl od slabého maršála Talára, byli oba tito vojevůci mnohem schopnější, podařilo se jim zavčas organizovaně stáhnout alespoň tuto jejich část francouzské armády, která se tím vyhnula zničení a rozprášení. Zatím se ale stále ještě bránily francouzské jednotky přímo ve vesnici Blindheim. O průběhu bitvy na ostatních úzecích bitvy nevěděli vůbec nic. Bránili se, i když jim docházelo střelivo, protože již nebylo nikoho, kdo by je zásoboval, jak bylo v podobných bitvách obvyklé. Proto sáhl Evšen Savojský a Lord Marborů k neobvyklému kroku. Zastavili palbu, Oba vyjeli před bitevní linii a pozvali velitele obrany vesnice k prohlídce bojiště, aby viděl, že se již nikde nebojuje a že francouzi bitvu prohráli. Velitelé Blindheimu nabídky využili a když zjistili, že jsou sami a bez naděje na záchranu, kapitulovali, aby zcela zbytečně jejich vojáci neumírali. Bitva u hechštetu. Byla první a opravdovou těžkou porážkou francouzských vojsk ve válkách o španělské dědictví. Důsledky této bitvy byly pro Francii, ale především pro jejího spojence Maximiliána II. Emanuela, doslova katastrofální. Ten totiž vládl Bavorsku. A tento hlavní spojenec Francie na území říše bylo okupováno nepřátelskými vojsky a muselo je zásobovat nejen proviantem, ale i doplňovat stavy vojáků násilním povoláváním bavoráků do fakticky nepřátelské armády. Jinak Bavorsko muselo císařskou armádu plně zásobovat proviantem a pící pro koně, a to až do úplného konce těchto válek. Tím, že padlo Bavorsko, pominulo bezprostřední nebezpečí ohrožení samotného jádra Habsburského impéria a zároveň porážka v této bitvě natolik podlomila údernou sílu francouzských vojsk, že to umožnilo jejich protivníkům znovu rozdělit vojsko a vyrazit natažení do Itálie a na holandsko-francouzské hranice. A ještě jeden důsledek měla tato porážka francouzů. Tentokrát psychický. Porážka přinesla francouzům doslova trauma a dala vzniknout fámám o neporazitelnosti tzv. princů dvojčat. Tak totiž francouzi nazývali žena Savojského a vévodu Marlborova. Tato myšlenka francouze pronásledovala až do roku 1709, kdy ji aspoň částečně nahorala bitva u Mal Malplaget. I k této bitvě se dostanu. Ale ještě před ní bylo několik bitev a budu se držet časové posloupnosti. Dosal jsem se do roku 1705, kdy se 16. srpna téhož roku strhla bitva u Kasána. Podívejme se na ně. Tato bitva je v celém souštu bitev, které svedl Evžem Savojský jedinou, kterou výrazně prohrál, proto o ní hovoří. Nebýt této prohry, zařadil by se mezi vojevůcovské velikány, kteří nikdy žádnou bitvu neprohráli. A o nich jsem již také hovořil a nás může těšit, že mezi nimi má nezadatelné místo i náš Jan Žižka, tedy mezi těmi vojevůdci, kteří neprohráli jedinou bitvu. Evžen Savojský započal tento rok 1705 v Itálii ve velkém stylu. Nejdříve zcela rozdrtil španělská vojska vedená generálem Toralbou a v zápěti zahájil obratné manévry mezi dvěma velmi silnými francouzskými armádami, vedenými vévodou z Vendem, a ta druhá byla vedena jeho bratrem Velkopřevorem. Evžen samozřejmě chtěl svést bitvu odděleně. Spojené armády byly na jeho svaz přece jenom příliš silné a upřednostňoval likvidaci velpok, Velkopřevora. Jehož armáda byla menší než bratrova a také jeho válečnické schopnosti byly mnohem menší než u jeho bratra Vévody. <kly> Proto se chtěl Savojský dostat na druhý břeh řeky Ady a zkusil to u Paradíza. Ale už tam narazil a což jej mohlo varovat. Nestalo se. Francouzi si vypočítali, že musí překročit řeku právě zde a velmi umně si zde zamaskovali střelectvo. Tak dobře, že jej neobjevili ani Evženovi průzkumníci. A když jeho ženisté začali stavět pontonový most, Děostřelci je zmasakrovali. A to vedlo prince ke Začal přestírat za pomoci několika menších jednotek, že se i nadále vyskytuje na tomto místě a s armádou zatím tím rychlým pochodem vyrazil k městu Lódy. Jenomže tentokrát se mu lest nevydařila. Ve voda se na ní naprosto pohrdavě vykašlal, zatímco jeho bratr Velkopřevor překročil řeku Adu u Kasána a tam si v celku bezstarostně rozbil příliš nepříliš opevněné ležení poblíž velkého mostu přes řek. A Evžen Savojsky se domníval, že vevoda je stále u paradíza a zde se mu naskýtala možnost rozletit slabšího protivníka a navíc získat velice důležitý most. A právě toto jeho rozhodnutí se později ukázalo být tragickým omylem. Vevoda obvykle dříve na Evženovi triky naletěl, ale tentokrát jeho lest prohlédl. A když se navíc dozvěděl, jak lehkomyslně si počítá jeho, počíná jeho bratr Velkopřevor, bylo mu i hned jasné, co se stane. A použil tutéž lest jako Evžen. I on ponechal část svých jednotek u Paradýza s, rozkatem, s rozkazem, aby byli co nejvíce vidět, neboť tušil, že se Evžen Savojský bude snažit bratra zničit. Zbytku své pěchoty, tedy většině své pěchoty, nařídil maximálně rychlý přesun, a sám se svou jízdou tryskem vyrazil napřed k bratrovi. A byl rychlejší než je vže. Vevora dorazil do bratrova ležení v noci z 15. na 16. srpna a i začal činit urychlené přípravy k boji. Především ležení silně, samozřejmě co stačil, opevnil a ujal se celkového valení. Zároveň všechna svá vojska uvedl do plné bojové pohotovosti. A tak když později Evžen Savojský dorazil na místo, bylo již před mostí poměrně silně opevněno a hlavně velel velmi schopný vojevůdce. A navíc rychle se blížící jednotky francouzských pěšáků znamenaly, že se již velmi brzy budou mít francouzi, budou mít velmi zřetelnou převahu. Jenomže většinu těchto uvedených informací Evžen Savojský neměl k dispozici a tak se rozhodl podle svého zvyku rychle a bez okolku zautočit. Začala zuřivá bitva, ale skutečně velmi zuřivá. A to z obou stran. Savojskému vojsku se podařilo prolomit dvě ze tří hlavních liní francouzské obrany a téměř se mu podařilo předmostí rozbít. Podstatné je ovšem slůvko téměř. Pokud by se francouzská pěchota opozdila, jistě by císařství předmostí dobily a bitvu by byli vyhráli. Ale Francouzi skutečně spěchali a dorazili v nejvyšší čas, tedy pěšáci. Ti schodu překročili řeku a i hned vpadli Evženu Savojskému do boku. A ten viděl, že se karta zcela obrátila. A než aby riskoval zničení celé své armády velkou převahou Francouzů, nařídil ústup. Je však také pravdou, že na tomto neslavném ústupu se hodně podepsala příroda rozvodněné kanály zásadním způsobem zpomalili postup pruských jednotek Leopolda I. Alhansko-Desavského, které se blížily na druhém břehu, takže nemohli včas podpořit hlavní úder Evžena Savojské. Obě strany pak prohlásili bitvu za své vítězství, ale pravdou je, že Evžen Savojský svého cíle nedosáhl. Musel ustoupit a také měl větší ztráty než francouzi měl čtyři až šest tisíc mužů ztrát, zatímco francouzi něco mezi třemi až pěti tisíci ztrátami. A zde se počty opět výrazně lišily. A musíme vzít v úvahu i další, a to velmi významný fakt. Savojský měl v této bitvě přímo strašlivé ztráty mezi svými polními veliteli. Například padl jeho generál Leningen, princ Josef Lotrinský, polní zbrojmistr Lord Bibra, a zraněn byl i Leopold I. Alhansko-Desavský, který sice na hlavní úder nedorazil, ale jeho jednotky byly též francouzi napadeny a pro početní převahu francouzů se musel také urychleně stáhnout, přičemž byl nepříjemně zraněn. A tak lze říci, že tato bitva pro vojevůce Evžena Savojského dobře nedopadla. <těk> Toto popisované tažení však nemělo za účel jenom porazit a zničit francouzské vojsko. Hlavním cílem italského tažení bylo osvobození obleženého Turína od francouzských vojsk, která zle dotírala na Viktora Amáda II. Jenomže to by nebyl Evžen Savojský tím, čím opravdu byl, skvělým bojevůdcem a pořádně tvrdohlavým. Již o rok později, tedy v roce 1706, se opět vydal vyhnat francouze od Turína, kde se s nimi střetl v bitvě, která trvala od 2. června do 7. září. Ta dlouhá doba této bitvy byla proto, že Evžen Savojský zvolil taktiku neustálého kroužení podél obléhajících francouzských vojsk a každou chvíli udeřil někde jinde, aby se opět rychle stáhl. Kromě něho vedl spojeneckým jednotkám další skvělý vojevůce – známý Weinrich von Daun a z obleženého města jim pomáhal Vévora Savojský a král Sicilský Viktor Amadeus II. Z počátku střetnutí, bylo to 2. června, disponovali spojenci 10 500 muži. Byli to obránci Turína. V době konání bitvy 7. září však na jejich straně stálo již 30 000 mužů a po bitvě ztratili 8246 vojáků. Na straně francouzů sice byl vrchním velitelem vojsk Vévoda Filip II. Orlánský, ale hlavní slovo měl generál Louis de la Fiot, především známý a potom především známý generál Ferdinand de Marsen. Ten v bitvě přišel o život. Francouzi tam utrpěli strašlivou porážku. Přišli o 29,5 tisíce mužů. A nyní k samotné bitvě. Evžen, jak jsem říkal, neustále kroužil a napadal se na francouze. Mnohdy používal jen klamné výpady a manévry, čímž donutil francouzské velední, především generála Marséna, že museli rozmyslet a popravdě řečeno dosti řídce po celém obvodu svých linií před městem. A bitva pak probíhala naprosto jednoznačně. Savoysky si vytypoval nejhůře vybudovanou obranu a právě tam tvrdě a ve velké množství zautočil. Francouzi vůbec neměli nárok se obránit. Obraná linie byla rychle prolomena a francouzská obrana se naprosto zroutila a vojáci začali utíkat. Mnoho z nich bylo pobito při útěku a také se jich velmi mnoho utopilo v řece pád, do které byly nahnáni. Poráž se francouzů přispěla rozstříštěnost jejich velení, a pak také kombinace spupnosti, ale i pesimismu. A to je vždycky základní kámen obrovské porážky. Mimořádně neschopný chráněnec francouzského ministra Šamiláda, ale i krále, Vévoda de Foulot Fou odmítl přerušit obléhání, kterému velel a dokonce neposkytl svým formálním nadřízeným ani jediného vojáka poté, co se jejich obrana začala hroutit. Ovšem, krátce na to, byl i on sám rozdrcen. A další fakt. Již v popisu předešlých bytech jste mohli zasechnout o neschopném francouzském maršálu de Marseille. Svým dílem se i on podílel na této katastrofě, kterou pak zaplatil svým životem. Filip II. Orleánský chtěl původně zautočit na císařské jako první, a to ještě v době, nežli se sformovali. Naděje na úspěch byla sice malá, ale byla. Jenomže jej od toho vehementně zrazoval defetistický maršál Marsen, který tvrdil, že jediná šance na úspěch je bránit se útoku uvnitř opevnění. Jinak Marsen se s císařskými utkal již dvakrát. Poprvé prohrál v bitvě u Hechtetu a po druhé prohrál v bitvu u Ramilie. Sám před touto bitvou Poslední tvrdil a asi i cítil, že jej čeká třetí a poslední debakl do sbírky a že jej nepřežije. Nemýlil se. A důsledky této porážky pro Francii nedozírné. Přímým důsledkem byla ztráta nejen Turína, ale i Milána a následoval ústup francouzských vojsk směrem k francouzským hranicím. A jelikož byl francouzský král Ludvík XIV zdrcen již předešlou porážkou v bitvě u Ramilie, ze strany Britů a Holandianů a neměl možnost svá vojska adekvátně posílit, raději je následující rok z Itálie zcela stáhl. A Evžen s Amádem tak získali až pohádkovou kořist. Například zde francouzi ponechali zcela funkční všechna svá děla i se zásobou střeliva a střelného prachu, stejně jako všechny zásoby proviantu, což oběma umožnilo dovybavit svá vojska na podstatně vyšší úroveň, nežli na jakou byla zvyklá. Je zcela nabílení, že oba vojevůci si tím zvýšili svou prst. Rok později, tedy v roce 1707, zvedl Evžen Savojský další bitvu o Toulon, ale nepodařilo se mi o této bitvě sehnat informace. Takže se podíváme na rok 1708 a na bitvu u Odennard. Byla to Podivná bitva, která se konala 11. července roku 1708. Střety se v ní dvě veliké armády. Ta spojenecká pod velením Evžena Savojského a vévody z Valboro čítala 95 tisíc mužů. Proti ním stála armáda Francie pod velením vévody Burgundského a vévody z Vendem, která měla celých 100 tisíc mužů. A skončila tato bitva katastrofální porážkou francouzů. V císařství, císařství měli ztráty pouze tři tisíce mužů, za to francouzi 15 tisíc vojáků a to svědčí o všem. Obě armády se srazily více méně čirou náhodou při pochodu. To znamená, že se vojáci vlekli, jak je napadlo, nedodržovali žádné bojové formace a o bojovém sešikování se nedá vůbec hovořit. Bitva vypukla náhodou a prakticky naslepo. Ani jeden z vojevůců s obou stran naprosto nevěděl, kde se nacházejí hlavní nepřátelské síly. A tak, když na sebe narazili dva nepřátelské oddíly a začali se navzájem mydlit, obě armády byly roztaženy do neuvěřitelné délky. Ostatně takto to tehdy za pochodu v té době bylo zcela obvykle. Vývoj bitvy pak pokročil, jak dorážely další a další pochodující oddíly z obou stran a spatřili válečnou vřavu a začali se podle vůle jednotlivých nižších velitelů do bitvy zapojovat. Spíše se však jednalo o celou řadu jednotlivých šarvátek, nežli bitvu podle tehdy platných regulí. A tady se právě ukázal rozdíl mezi velením Evžena Savojského a vévody Malboroa a francouzskými vévodskými veliteli. Za prvé pomocí neustálých tryskem jezdících poslů se oba spojneští velitelé velice rychle orientovali, a nadálku se domluvili přes ty posly na taktice. Evženca vojsky převzal i část vojska anglického vévody a dlouho na sebe poutal nepřátelská vojska na břehu řeky Šeldy. Tím prakticky umožnil Malborovoji provést rychlý obchvatný manévr a následně rozdrtit slabé pravé křídlo francouzských vojsk. Naopak francouzské straně velice uškodilo, že naprosto neskušený a nepříliš schopný vévoda burgundský ten byl později známý pod přezdívkou Malý Dofén, naprosto nerespektoval doporučení zkušenějšího a schopnějšího vojevůce Vévody s Vendem a dělal si, co uznal podle svého zázoru, názoru za nejvhodnější. No, a když to Vendem viděl, zachoval se stejně, bez ohledu na to, co ten druhý dělá a chce. Zkrátka, naprosto chyběla koordinace strategické schopnosti a válečné umění. A tak se stalo, že ohromná francouzská armáda byla koordinovaně ničena, aniž by se zmohla bez odpovídajícího velení, velení na jakýkoliv odpor. Výsledkem bylo, že jen noc zachránila francouzskou armádu před naprostým zničením. Však také po bitvě napsal Vévora z Malborů v dopise své ženě tato slova. Věřím, že kdybychom měli štěstí a získali dvě hodiny světla navíc, mohli jsme právě dnes vyhrát celou válku. Měl naprostou pravdu. Světlo spojenci nedostali a tak válka o španělské dědictví pokračovala. A nyní se dostávám k té další bitvě, jak už jsem o ní hovořil, a to k bitvě u Malkla Plagé. Ta se konala 11. září roku 1709 a byla to největší a nejkrvavější bitva ve válce o španělské dědictví a zároveň svým rozsahem i největší bitva v 18. století vůbec. Odehrála se u města poblíž belgických hranic, kde se francouzská vojska, vedená maršálem Vilálem a maršálem Boflorsem, pokusila zastavit postup spojeneckých vojsk Evžena Savojského a Vévory z Malboro na Paří. Spojenci disponovali armádou o síle 85 tisíc až 110 tisíc mužů. Zde se opět odhady tehdejších letopisců zásadně rozcházejí. A francouzské vojsko disponovalo od 75 000 do 90 tisíc mužů. Popis samotné bitvy bohužel schází, anebo jsem jej nedohledal. Jisté je, že výsledek bitvy je opět sporný. Ostatně není tomu tak v této válce o španělské dědictví poprvé. Obě strany se prohlásily za vítěze. Faktem ale je, že spojenci ovládli bojiště a donutili francouze k ústupu. Ovšem utrpěli mnohem větší ztráty a museli se vzdát svého postupu na Paříž a stejně tak i na brzké ukončení této války. Navíc obrovské ztráty nerovnoměrně rozprostřené mezi spojenci, kdy naprosto bezkonkurenčně nejvíce ztratil nizozemský sbor, poněkud nahlodali pevnost jejich spojenectví. Nizozemsko totiž obyma velitelům vyčítalo, že jejich zbor záměrně obětovali, aby uchránili své vlastní vojáky. Dále byl nevyvratelným faktem, že tato bitva, ohromná bitva, na francouzské straně rozptýlila mýtus o neporozetolnosti Dua Savojský Malboro. A další fakt. Ze strategického hlediska se jednalo o jednoznačný úspěch Francie. Jejíž armáda zabránila tažení na Paříž a její vydrancování. Otázka také zůstává, nakolik ústup francouzů z bojiště vynucovala válečná situace, a nakolik se na tomto ústupu podepsalo i vážné zranění jednoho z nejlepších maršálů Francie, vrchního velitele celého vojska maršála Vilára. Villár se na spojenecké straně padlo nebo bylo zraněno mezi 20 až 22 tisíci muži. Na straně francouzů však strány čitiny pouze, i když ono slůvko pouze by mělo být v vozovkách, 10 tisíc až 11 tisíc mužů, tedy ztráty byly poloviční. Po této bitvě lze tudíž říci, že sice skončila jaksi nerozhodně, ale strategické vítězství a také větší dardu dostali spojenci a vítězství vybojovala Francii. Po této bitvě, jak už jsem říkal, padl jeden velký mýtus. A teď ten, že tandem skvělých vojevůců Evžen Savojský a Vévora Malboro je prakticky neporazitelný. Masakr především na staně spojencům, přičemž největší ztráty utrpěl opravdu nizozemský sbor, náramně vyděsil anglickou veřejnost, u které velmi klesla nálada podporovat další vojenská tažení ve Francie. A ještě jeden fakt na závěr povídání o této bitvě. Dodnes se vedou mezi historiky polemiky o tom, zda za stažením francouzské armády z bitvy iž při, i přes mnohem příznější počet strát nebyl zapříčiněn vážným zraněním vrchního velitele francouzských vojsk maršála Villarse. To dnes se o to hádají. A nyní se podívám na další velkou bitvu vojevůdce Evžena Savojského, tentokrát se zapřísáhlým nepřítelem Evropy s Turkem. Také se Savojskému říkalo Turkobíce. On se s nima setkal několikrát, utkal. Tato bitva se konala 5. srpna u Petrova Radína a představovala první velkou bitvu mezi Habsburky a Osmanskou říší v 18. století. Princevžen Savojský v ní překvapil a rozprášil podstatně silnější armádu osmanského vojevůdce velkovezíra Damáda Alího, čímž odrazil velkou ofenzívu tureckých vojsk proti pevnosti Petrova Radín a zároveň si tím uvolnil ruce k dobití Temešváru a vyhnání tureckých jednotek z tehdejšího temšského banátu. Ten temšský banát to bylo území, které zcela ovládali Turci. Válka mezi Osmanskou říší a rakouskými Habsburky v roce 1716 byla prakticky chtěná z obou stran. Habsburkové do ní vstupovali jako ochránci Benátské republiky a jejich cílem bylo vytlačit Turky z Balkánu a z Peloponé. Turci na druhou stranu vytáhli do boje pomstít se za urážku v podobě Habsburského ultimáta, nařizujícího vrátit Benátkám území dobytá v posledních letech přičem v rámci odplaty chtěli dobít zpět území ztracená po drtivých porážkách u Vídně a u Zenty. Podívejme se nyní na síly, které stály proti sobě. A v monarchii tehdy pomáhalo Wirtembersko. Vrchním velitelem byl princ Savojský, partnerským vojskům velel Ludwig von Kevenhüller. Oba stály v čele armády o 90 tisících mužů. Proti ním stála osmanská říše, spolu s krymským chanátem a také kuruci. Již o nich byla řeč. Já to zopakuju. Byli to uherští protihabsburští vzbouřenci, kteří neváhali pomáhat úhlavnímu nepříteli evropských národů, jen aby dosáhli svého a zmocnili se na místo Habsburku vlády v Uhersku. Osmanská armáda Měl tehdy mezi 120 až 190 tisíci muži. Samozřejmě přesná čísla známá také nejsou. V jejím čele stál velkovezír, jak už jsem říkal, Damat Ali. Po bitvě na straně Savojského bylo asi pět tisíc obětí, Turci jich měli ale až třicet tisíc, tudíž se jednalo o krutou porážku. Prvním cílem Turku v této válce bylo město Petrova Radín, které představovalo klíčovou pevnost – ale především zásobárnu habsburských vojsk v oblasti Dunaje. velkové velkovezir Damát Ali přitáhl se svým vojskem k Petrova radinu 2. srpna a své jednotky rozvinul na jihovýchodě od města a pevnost. Především obsadil nedaleké strategické návrší a tam se opevnil. Obě jeho křídla se opírala o Dunaj. Byla to dobrá taktika, protože kdyby jej chtěl princevžen, jehož vojsko se nacházelo na druhém břehu řeky napadnout, musel by se s armádou nejdříve posunovat podle řeky, tam, kde bylo možné ji překonat, a pak postupovat poměrně úzkým údolím proti silně opevněným obraným pozicím podstatně silnějšího nepřítele. Ovšem, dalo se spíše předpokládat, že by Turci prince Evžena napadli již při přechodu řeky a pravděpodobně by v tomto případě jeho vojsko Lekce porazil. A opět se ukázalo, jako již mnohokrát předtím, jakým skvělým strategem a vojevůdcem Evžen Savojský byl. Rozhodl se totiž pro velmi riskantní variantu, která se naprosto příčila tehdejším válečným konvencím. V noci na 5. srpna 1716 ve skrytu překročil rozvodnění Dunaj, a to přímo před tureckými hlavními pozicemi. A pak časně ráno na překopeného nepřítele zaútočil, protože Turkům vůbec se na ní nepřišlo na mysl, že by tady u nich na a při rozvodněném Dunaji se Savojskému podařilo tu řeku překonat. Podařilo se. Turci se ale nepoložili, i když byli překvapeni. Nedali se. V jednu chvíli se jejich protiútok ve středu bitevního pole a současný protiútok proti Evženovu pravému křídlu tak rozvinul, že mohl celou bitvu fakticky rozhodnout. Křesťanské vojsko se v této době těchto dvou obou současných protiútoků bránilo jen s největším vypětím sil. A právě v této velmi nebezpečné situaci se vyznamenal velitel Petrova pevnosti. Poslal posla, tomu se podařilo projít, a Evžen svou pěchotu o několik set metrů stál. A jakmile se to stalo, dostal znamení praporkem, děla z pevnosti začala devastovat turecké jednotky. Ty se museli před kanonádou skrýt a právě na to Evžen čekal. Opět na dané znamení praporem kanonáda ustala a na Turky, který byli poschovávaní různě, se rozděla těžká kavalérie, která dosud byla skryta v záloze a Turci oni neměli ani po ní. Celé levé křídlo Evženovy armády rychle postupovalo vpřed a Turci tomu i při největší snaze nedokázali zabránit. Křesťané dobili turecké dělostřelecké baterie, a to včetně zásob střeliva. Princ je okamžitě obsadil svými kanonýry ty obrátili děla do tureckého týlu a na centrum tureckého vojska, zamířili a okamžitě začali pálit ranu za ranou. A to přesně byla situace, která rozhodla bitvu. Turecké zálohy byly bombardovány vlastními děly. Zároveň se vrhla do útoku celá těžká kavalérie podporovaná pěchotou Evžena Savojské. A turecká armáda se dala na útěk. Ale mnohým se nepodařilo neboť před rozbité turecké pravé křídlo se do týlu prchajících Turků dostala Evženova jízda a doslova Turky rozsekávala na kusy. Bitva byla z tureckého pohledu ztracená. Vrchní velitel velkovezir Damat Ali se spolu se svou osobní elitní gardou ucikl, ocitl uvnitř řádících císařských vojáků. Proto se postavil do čela své gardy a pokusil se o protiútok. Neměl pražádnou šanci na úspěch, takže se spíše jednalo ze strany velkové zíra o upřednostněnou vojenskou a čestnou sebevraždu, protože situace z, pohleda, z pohledu Turku již byla naprosto beznadějná. Ale bylo to pořád lepší, než kdyby se turecký vrchní velitel velkové zír Damat Ali vzdal, potupně vzdal. Stejně by po návratu do Turecka nebo byl popraven. A tak se pustil... S velkou přesilou se svou gardou do boje byl smrtelně zraněn. Byl sice zajat, ale krátce po bitvě na následky zraněný zemřel. A zřejmě to bylo i jeho přání. Ukázala se však jeho muslimská krutost, tedy Damada Krátce před oním sebevražedným protiútokem totiž nechal popravit naprosto všechny zajatce které zajal po celou dobu svého tažení. Nenechal naživu ani jediného. A tak naprosto stejný osud čekal všechny zajaté Turky a nebylo se co divit. Vždyť velkovezír nechal popravit i zajandé děti, ženy, ale i kojence. Rozprášením silné turecké armády se princi Evženovi uvolnili ruce, uvažoval o tažení na Bělehrad, který byl stále v osmanských rukách, ale nakonec od tohoto plánu ustoupil protože by na dobývání silně opevněného města už nebylo dost času a proto se raději obrátil k Tvemešváru, taky obsazeném turky který snad do 12. října dobyl Turci tak ztratili celý jeden státní útvar, který nazývali temšský bana. Rozhodující střetnutí této války se tak odložilo oro. Bohužel se mi o rozhodující bitvě v roce 1717 o Bělehrad nepodařilo získat žádné informace. A tak tato poslední bitva jednoho z největších vojevůců Evropy popsána není. Popíšu pouze to, co jsem o této bitvě vypát. Po poslední bitvě u Petrova radínu se k princi Evžinomu hlásil, hlásilo, teda Savojskému, hlásilo stále více spojenců z Evropy. Bylo to pochopitelné, byl vítězný. Takže v roce 1717 vytáhl s velikou armádou na Bělehrad. Ten oblehl na přelomu června července téhož roku a to obležení bylo hermetické. Jenomže na pomoc turecké posádky v Bělehradu vytáhli ještě s armádou turecký paša Chalíla a ten zase oblehl Evženovo vojsko. Evžen nejprve strašlivou dělostřelbou decimoval obránce města, na 17. 16. 16. srpna zaútočil překvapivě na pašu Chalíla. Došlo k bitvě a Savojský vyhrál. Aby paša Chalíla nedopal stejně jako rok předtím velkovezir Damat Ali, raději svou armádou od Savojského otočil a utekl. Na, následně pak 18. srpna Bělehrad kapituloval. Bylo to další ze slavných vítězství Evžena Savojského, ale celá křesťansko-turecká válka ji značně vyčerpala obě strany. Takže další snahy Evžena a jeho generálů na ničení tureckých míst v Evropě už k úspěchu nevedly. Zkrátka došly peníze. Ovšem podobně na tom byla i turecká strana. To vše vedlo nakonec k požarevskému míru který byl uzavřen 21. července roku 1718. Tím přešlo Srbsko, Malé Valašsko a celý někdejší již zmiňovaný temšský banán, banát pod rakouskou zprávu. Naproti tomu si Turci mohli ponechat většinu území, které dobili na Benátské republice. Ale ani tento uzavřený mír nebyl vše. Na zmiňované mírové jednání totiž navazovala i obchodní smlouva uzavřená 27. července 1718 mezi sultánem a rakouským císařem, která pak vedla k rozvinutí rozsáhlých obchodních styků. Jenomže tyto obchodní styky pro Benátskou republiku znamenaly ještě mnohem větší tragédii než ztráta území. Benátská republika totiž žila a vydělávala i v době války právě na obchodu s osmanskou říší. Teď její místo jako hlavního obchodního partnera mezi osmanskou říší a Evropou začala představovat Habsburská monarchie. A tím také skončila, tedy dobytím Bělehradu, i skvělá vojenská kariéra prince Evžena Savojského. Jenom musím ještě dodat, že jsem se snažil, moc jsem se snažil, sehnat podrobnosti o obléhání Bělehradu i porážku tureckého vojska Paši Chalíla. Bohužel víc jsem se, než jsem řekl, nedozvěděl. Nesehnal jsem, je mi to líto, ale nesehnal jsem žádné materiály k tomu. Takže ještě jednou, že tímto mírem. Fakticky skončila i skvělá vojenská kariéra prince Evžena Savojské. A jako mnoho vojevůdců před ním, i po něm, se pokoušel prosadit se v politice. Byl jedním z nejvlivnějších mužů v celé Habsburské monarchii a měl velký vliv nejen na organizování armády, ale i na diplomacii. Opakovaně radil vládci Karlu VI. aby prosadil pragmatickou sankci a podporoval jeho dceru, známou Marii Terezi. A jeho vliv vadil významnějším rodinám v monarchii. A ty se rozhodli, že Evina Savojského zkompromitují. A taky se jim to podařilo. Jednalo se především o intriky proti němu ze strany vysoké španělské šlechty, protože e, samozřejmě španělské dědictví vyhrála Habsburská monarchie, která mu nedokázala zapomenout, že španělské dědictví připadlo právě Rakousku, a nikoli Francii, jak si španělská šlechta přála. I Karel VI. ve vztazích ke Evženu Savolskému ochladl. A navíc v roce 1719 pr. byl to právě princ Evžen, který rozkryl rozsáhlou zradu a intriky šlechticů, kteří byli nejblíže k císaři a byli i jeho rádci. Zrada a intriky byly sice potrestány, ale Císař se začal Evžena Savojského, tohoto skvělého vojevůce, obávat a odhalení této zrady mu přičítal ke zlému. Poté se Evžen vrhl na obchod a podílel se na vzniku obchodní tzv. ostenské společnosti a nesmírně na tom vydělal. Také zásluhou své prozíravosti a válečnické zkušenosti. Věděl totiž, že bohatá společnost, velmi bohatá společnost, obchodní, ze které císař vůbec nic neměl, takže mu brzy začne vadit. A tak všechny své akcie prodal právě v době, kdy byla společnost na svém vrcholu a vydělal ohromné peníze. Pak, a to netrvalo dlouho, musel císař, karel VI., na nátlak Anglie a Francie, tuto společnost zrušit. Anglii a Francii totiž šíleně vadilo, že veškeré zisky, které z obchodu s, tureckem tedy Tureckem, tehdejší osmanskou říši, plynuli do Evropy, tak šli do Habsburské monarchie a nikoli, do nich. Tak vytvářeli ohromný diplomatický náklad, dokonce vyhrožovali spojeneckou válkou Anglie a Francie, tito dva, Nesmřitelní nepřátelé na život a na smrt, tak se dokonce chtěli smluvit, že na Habsburky vytáhnou, pokud nezruší tuto vydělávající společnost. A Evžen Savojský to předpokládal. Takže na tom vydělal, protože to prodal v době, kdy ta společnost byla na vrcholu. <koh> Evžen Savojský již jako starý muž vedl rakouská vojska na Ríně za války o polské dědictví. Ta probíhala v letech 1733 až 1738. Ale velmi špatný stav armády a hlavně už špatný zdravotní stav jeho samotného mu znemožnili dosáhnout výraznějších úspěchů. Těžce nemocen zemřel ve Vídni 24. dubna roku 1736 ve věku 72 let. Jeho válečnické umění strategický přehled, ale i umění velet a získat si lásku vojáků, to vše z něho udělalo jednoho z vůbec nejvýznamnějších vojevůců Evropy, což se projevilo i tím, že Evžen Savojský je jediným člověkem na světě všech dob, po kterém pojmenovali své válečné lodě námořnictva hned čtyř zemí. I země, proti kterým válčil. Takže takové vyznamenání se zatím žádnému vojevůdci v historii lidstva nedostalo. A to vyprávě v podstatě to ukazuje na jeho ohromný význam. A tím skončilo mé vyprávění o tomto významném vojevůdci, o kterém se v současné době příliš nehovoří. A já jsem to chtěl napravit. V mém válečnickém cyklu se dostávám k posledním dvěma, vlastně třema Velkým vojevůdcům, o kterých bych se chtěl trochu rozpovídat. Tím prvním nich je Napoleon Bonaparte, a závěr celého cyklu bude tvořit povídání o vojevůdci, který mu fakticky zničili jeho velkou armádu v originále, jak jaký Napoleon nazval Grand Army, a ten vojevůdce se jmenoval Kutuzov. A právě proto, že se narodil na špatné straně, se o něm dnes prakticky již neví. Záměrně se snažím být objektivní. Bude celý závěr tohoto cyklu věnován právě jemu. Doba působení obou generálu, nebo nejenom jemu, byla zároveň i poslední dobou starého typu válčení, kdy jednotky pochodovaly v hustých řadách a vojáci pod palbou pušek a hlavní děl padali po tisíci. Po době napoleonských válek se způsob válčení změnil. Pravda, bylo sice ještě několik válek, ve kterých se husté řady používaly, ale to už byla jejich hlavutí píseň. Koncem 19. a začátkem 20. století se způsob válek naprosto změnil. Husté, hustě nekryté řady střelců vzali za své a tuto taktiku vystřídala taktika jiná, pro vojáky milosrdnější, i když i to je s otazníkem. Nastala doba, kdy se vojáci rozptýleně před nepřáteli ukrývali a snažili se navzájem postřílet tak, aby sami byli co nejvíce a nejdele v úkrytu. Názorným příkladem by mohla sloužit rusko-japonská válka a boj o pevnost Port Arthur v roce 1905. I tato válka je z pozice současného zájemce velice zajímavá, ale věnovat se ji už nebudu. I tak patří cyklus o válečnictví k těm nejrozsáhlejším, které jsem do vysílání připravil. A tak se na závěr dnešního povídání povídíme na Napoleona Bonaparta. Narodil se v Ajáčiu, Což je, jak známo, město na Korzice 15. srpna 1769. Zemřel pak na ostrově Svatá Helena 5. května 1821. Byl mu 51 let a dodnes se tvrdí, že byl vězniteli, Angličani, pomalu otravován arzenikem, aby se náhodou z vyhnanství nedostal a opět nezvedl armádu proti Anglím. Současní vědci potvrdili z jeho vlasů, které se zachovaly, že v nich byla stopa arzeniku. Ovšem, zdali se jednalo o dlouhodobou vraždu, či náhodné používání nevhodného materiálu, dodnes jisté není. Napoleon byl francouzským vojevůdcem, státníkem a v letech 1804 až 1814 francouzským císařem. Tím byl potom ještě jednou, a to na přelomu jara a léta roku 1815, ale pouze na 100 dní. Sou úžasnou kariéru udělal během francouzské revoluce již ve svých 24 letech byl generálem. Krátce po třicíce byl nejmocnějším mužem Francie a na vrcholu své moci ovládal většinu západní Evropy. Faktem také je, že stejně rychlý byl i jeho pád a závěr života ve vyhnanství. Bývá označován jako vzor vojevůcovských schopností a cíle vědomosti, ale na druhou stranu projevoval lhostejnost k lidem, ve kterých viděl jen prostředek k dosažení svých cílů – Vždyť jen za válek jim vedených zahynulo více než milion francouzských občanů, vojáků. V době francouzské revoluce vstoupil 16 letech do armády, velice se osvědčil a téměř hned dostal hodnost poručíka. V roce 1793 se jako dělostřelský důstojník nejvíce zasloužil o dobití pevnosti Toulon, za což byl povýšen do hodnosti brigádního generála. V roce 1795 se v Paříži rozhořelo royalistické postání směřující proti krutovládě, do které se francouzská revoluce zvrhla. Napoleon toto povstání tvrdě a rychle potlačil, začas obdržel hodnost divizního generála. V roce 1796 se rozhořela francouzsko-rakouská válka. Napoleon byl revolučním direktoriem vyslán do této války a pověřen velením armády v Itálii. Zde poprvé ukázal své vojevůcovské schopnosti a po celé řadě úspěchů přinutil Rakousko k uzavření pro něj nevýhodného míru. V roce 1799 se s armádou vypravil natažení do Egypta, které však příliš úspěšné nebylo. Poté se zapojil do politického převratu ve Francii, což jej vyneslo na pozici jednoho ze tří vládnoucích konzulů. Od roku 1800 již zastával doživotní funkci prvního konzula a v roce 1804 přinutil senát, aby jej zvolil císařem. Za nepřetržitého válčení si tento titul udržel až do roku 1814, kdy po krachu tažení do Ruska a následné expanze ruských a spojeneckých vojsk až do Paříže byl vlastními generály donucen abdikovat a byl poslán do vyhnanství na ostrov Elba, odkud po necelém roce uprchl, vrátil se do Francie a bez jediného výstřelu pouze pod nátlakem armády, která za ním stála, se opět chopil císařského trůnu. Obnovené císařství pak trvalo pouhých 110 dnů. Napolovaná vláda skončila porážkou bytě u Atrlo, po níž abdikoval po druhé a sám se vydal do rukou spojenců. Ti jej odsoudili, byli to převážně angličané, k doživotnímu vyhnanství na velice osamoceném a opuštěném ostrově svaté Heleny, kde ponecenej v šesti letech zemřel. O pochybnostech, o příčinách jeho úmrtí jsem již hovořil. Tak to byl úvod k pozdějšímu líčení válečných eskapát a bitev, o kterých si budeme povídat. Ještě předtím se však opět krátce zmíním o jeho protějšku při tažení do Ruska, které se pro Napolona stalo osumným, o generálu Kutuzovovi. O něm, na rozdíl od Napolona, se příliš u nás nehovoří. A tak bych chtěl jeho osobnost vám, našim posluchačům, trochu přiblížit. Jenomže na osobnost generála Kutuzova, stejně jako na některé bitvy Napoleona, tak ty si necháme opět až na příští neděli, kdy uslyšíte další část tohoto cyklu.